Čau. Takže už jsme u jednoho z posledních dílů, protože doufám, že dneska udělám všechno klasicky a už budu moc vyhodit ten profil. 1.11. to vyjde, to už jsem se rozhodl na 1000000%. Uvidíme, co ještě stihnu udělat a nestihnu. Dneska bych chtěl, aby padly aspoň 2 bomby. Spíš 3, ale nebudu úplně nenažraný. Budu rád i za jednu. Takže koukejte. Tak jsem si vybral blbej den, samozřejmě zase. Tady všechno otevřený, takže tady se asi nerozjedu. Ale schody top. Schody ultra top, no. Tady udělám. Varhel. Možná. Pojď tam na ty se kouknu. Ale ta zastávka tady byla, předtím nebyla, ne? Byla. Jo, jo. To si rád, jo. No. Nejmenší gap na světě, viď? Hele. A mě, ty vole, hůf napadne, jako, když tady jdeš na svět, víš? Chtěl bys to skákat? No úplně, s radostí, ty vole. Ještě tady zdůrazni tohle, vole, že ještě musíš přeskakovat tenhle koníček, vole. Úplně pohoda, spod, víš co, první trik do videa, co bude mít v novém profilu. Takováhle sračka, vole, switch hub, vole. Já jsem chtěl, aby dělal switch hub, víš co. Kolik je můj switch hub, nikoho, vole. Tyve, to hrozně, tyvo. Je to... Ne, tady jsme jako by vůbec nebyli.
Tady jsme jako by vůbec nebyli prostě. Vůbec, jak, já jsem to sice hodil už na Instagram, vole. Jo. Jsme vůbec nebyli, no. A tak co vás jenom do fokusu toho stojí, že? Takže nebudu přezdívat. Já mu nevím prostě, necítím se na to. Už mi 29 prostě, tyhle, na 4-metrový gapy, ty vole, už asi taky. Potřebuji někoho, kdo bude skákat se mnou, vole, že mě vyhecoval. Tohle to nevím, kdo se učíval. Nikdo, vole, to se mnou nebude. Čiže já ty triky. Co jsem jich chtěl dělat? Ale on se furt vymlouvá na Barcelonu. Ale pak se s ním v Barceloně a tam se zase vymlouvá na to, že není v Čechách, víš co? Ne, ne, jo, jo. Na to jsem se nikdy nevymlouval, že? Jenom jsem moc hulil a pak se mi nechtělo. Ale uvidíte v profilu, něco tam je. No hodně, jo. Jsou krásný. Tady. To jsou úplně beautiful schody. Hmm. Ale to je jako, je to menší než jsem. Je to menší než jsem. Jako na tom videu to je právě. Docela, co ti budu povídat, je to velký. Taky zásekovka docela. Co ti budu povídat, není to malý. Tady na to jdu rovnova, nebudu přemontovat, ale to už prostě neudělám, prostě potřebuji svůj komfort. Prostě volen. Přemýšlím, že nebudu vlastně ještě. Prostě, chápeš, to se skejci dělá. Hele, zas dneska den, ty pičo, já jsem taková mrtka. Jsem nic neudělal. Nervy, ty vole. Co se ti stalo? Jsem zlomil track. Píči, že? Takže nejen, že už jsem to mohl mít, takže jsem budu muset znovu. Petice za skatepark, který by tady měl stát, protože já jsem tady vlastně zažil svoji nejlepší éru mládí, dětství a vyrostl jsem tady, ještě když tady byl skatepark na Ústavní, a myslím si, že je to fajn pro mladou generaci, aby takovýhle parky byly nebo aby měly nějaký místo aspoň vyhrazený na to, aby se mohli vyřádit, ať na koloběžkách, na skatech nebo na kole. Takže od tohohle je tahle benefice, myslím si, že je to super, super jakoby akt od kluků, za který bojujou, a je to důležitý, takže kdo chce, tak určitě jsou petice teď dneska tady. Jedna je na Štvanici, druhá bude v nějakém skate shopu, myslím, že v Mystic skate shopu, který se teď přejmenoval na DNY.
A jinak můžete dělat taky petice online, který jednoduše najdete na QR kód, který vás rovnou přepošle na tuhle petici. Takže please help, ať vidíme nový skatery a další mladou generaci. Please. Stačí tohle? Já musím nic říkat, ne. Takže jsem zlomil krek, což mě zase zbrzdilo, takže varhelíčko jsem neudělal. Tenhle díl stejně vydáme, protože nějaký malý skateboarding tam je a můžete se těšit na další, protože prostě ještě mám dva triky, které prostě musím udělat. Takže znova, teď mám naraženou patu trochu, píči track, má být dalších 5 dní nejvíc hnusně, jenom chcát. Takže se vyfrešuju, tak se nám ještě týden natáčení. Tím to končí. Čus.